přistoupíme, máme zde třetí bod a přistoupíme... Mám návrh. No. Vzhledem k tomu, že máme před sebou třetí bod a před sebou dalších, tuším, 9 bodů, no. Celkem jich je 12, 13. Tak mám návrh, přerušit jednání a svolat jej znovu. Chcete to vložit jako návrh k jednání? Ano, návrh k jednání, ale já bych to odůvodnila tím, že neodůvodnila, ale myslím si, že tohleto prodlužování těch zastupitelstv je způsobeno jednak tím, že dostáváme nedostatečné podklady a jednak tím, že je zbytečně využívaná ta tříměsíční lhůta, ve které jsou jednání zastupitelstva svolávána. Mohlo být klidně svolávána zastupitelstvo před měsícem, o polovičním rozsahu a nemuseli jsme tady být prostě čtvrtou hodinu. Tak vám předkládám poslední návrh. Je předložen návrh. Já osobně se domnívám, že když je ta situace natolik rozjednána, já budu hlasovat proti tomuto návrhu, budu hlasovat, aby jsme tuto záležitost vyřešili. Vy sami a my všichni si sami šáhneme do svědomí, kdo toto zastupitelstvo prodlužuje. Žádným nebudu říkat, každý máme něco na srdci svého, co neděláme třeba dobře. Já teda nechávám hlasovat o tom, zdali bude toto zastupitelstvo ukončeno. Bude to přerušeno. Přerušeno, to je fajné, ano. Takže kdo je pro přerušení? Mohli bychom třeba ještě dneska nevím, 2-3 body pro jest? Ne. Já nemůžu, jo, čili... To bude pro to, aby to bylo... Že je to před tím, co jsme schválili, tak vlastně nenabíde platnosti, protože... My tady máme rozhodnutí. Bude to až, až to bude ukončený. Ale bude... Co? Jo, bude, ale tak. Bude spoustu, ale máte pravdu. Přerušení zastupitelstva neznamená, že musí být svoláváno přesně podle těch lhůt, které jsou zákonně. Já tedy nechávám hlasovat o tom, kdo je pro to, aby bylo toto jednání zastupitelstva přerušeno. Kdo je pro přerušení? Pět. Kdo je proti? Devět. Osm. Zdržel se? Jedna. Dalším bodem je teda, je to o čtvrtý přijetí dotací. Konstatuji, že jako město jsme udrželi na veřejné prospěšné práce částku do 312 000 Kč od úřadu práce. My samozřejmě musíme přijmout takovou částku, protože jsme to zařadili. A usnesení k tomuto bodu by znělo, že zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace ve výši 312 000 Kč českých úřadů práce na veřejně prospěšné práce. Já to doplním, je to tak, že šetříme v podstatě mzdové položky čety, protože dva členové čety využíváme od nich k tomu dotace. Když na ně máme mzdy, tak často na ně máme dotace, aby jsme přijetili. Mohla bych se zeptat, proč je tam to do? No, nejvíce včera. Když člověk bude nemocný, tak to prostě nedočerpáme. Tak další dotazy čerpání teda dotací. Usnesení jsem přečetl, kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 14. Kdo je proti? Takže přijetí dotací bod 5 návrh. Na úpravu rozpočtu 3/2015. Vladimír? Úprava rozpočtu číslo 3 zahrnuje v sobě body 26 až 34. Já si myslím, že ten bod by měl asi jakoby předkládat ten, kdo ho předložil radu města. Jo, to je nic, to je jedno. Ono to se dobře stejně. Tak jestli můžu, prosím vás, Terezo, abyste je to návrh, který jste předložili za Lepčický občanský spolek a vyzvali jsme to na minulém zastupitelstvu a ten návrh není nový, již jsme ho předkládali ne jako spolek LOS, ale v předchozím volebním období a zní takto. Zastupitelé za Lepčický občanský spolek LOS tímto navrhují doplnit úpravu rozpočtu číslo 3/2015
15, kapitola 3, školství o rozpočtovou položku refundace neboli příspěvky rodičům dětí neumístěných do mateřské školy. A to částce 150 tisíc. A odůvodnění je takové, že mateřská škola, stejně jako v letech předchozích, musela při zápisu odmítnout děti, které v kalendářním roce, pardon, školním roce 2014-15 dosáhly nebo dosáhnou věku 3 let a mají trvalé bydliště v Lepšicích. Tak, v letošním roce se nedostalo do mateřské školy 12 dětí, které splnily ty podmínky a zároveň byly u zápisu a dalších 7 dětí nesplnilo podmínku dovršení věku 3 let před začátkem školního roku a jedno dítě nemělo trvalé bydliště. Mezi těmito 12 dětmi nejsou ty, které se do mateřské školy nehlásily, například ze zdravotních nebo jiných důvodů. Máte tady přehled počtu narozených dětí v Lepšicích. Ty počty se lehce snižují. A zároveň zdůvodnění je tam doplněno tím, že ta nedostatečná kapacita mateřské školy, ačkoliv se zatím řeší se zpracovávání projektové dokumentace a částečně se vyřešila zřízením dětské skupiny Kubíčko, tak chápeme zřízení dětské skupiny Kubíčko jako nedostatečné řešení pro děti, které do mateřské školy byly odmítnuty. Navrhujeme tedy vytvořit ten fond, který by byl dočasný, a to do doby, než bude mateřská škola doplněna o tu větší třídu. A to té výši 1200 Kč měsíčně. Tak, to je myslím podstatou asi našeho návrhu. Takže můj názor za radou města. Ještě bych to doplnila tím, že sice bylo odmítnuto 12 dětí, nevím, kolik dětí z těch 12 se bude hlásit do Kubíčka, nicméně ta částka by byla pravděpodobně mnohem nižší, protože část těch dětí bude navštěvovat Kubíčku. Takže by se ty peníze k městu vrátily. Tak, my jsme čelili prvnímu problému se školkou v roce 2010, kde jsme rozhodli o vybudování kapacity pro 25 dětí a v prostoru tam, kde dneska bývaly v minulosti jesle, se postavila nějaká kapacita, děti tam byly umístěny. Vyřešeno. Demografie nás překvapila, vznikla nová situace, která se začala řešit a řešila se za těch podmínek, že aby to bylo co nejrychleji a aby to pokud možno bylo z dotace. Byly to tyto podmínky. Nepodařilo se. A my jsme v této situaci byli naprosto povinni vytvořit pro rodiče novou kapacitu. Tu kapacitu jsme vytvořili. Dohodli jsme se, že ta částka za platbu bude činit 1200 Kč. A stále jsme měli ještě jaksi na zřeteli to, že toto nemusí být úplně nejlepší řešení pro všechny rodiče, nicméně jsou tady další kapacity, je tady školka Mráváček a pak je tady lesní školka, kde jsme mimochodem dali nějaký malý příspěvek, myslím si. Takže alternativa tady je. A vzhledem k tomu, proč jsme dali, ještě řeknu, že se usmíváte ten malý příspěvek, vy jste si asi představovali, tak my jsme při tom rozhodování jako ta komise, jak jsem si já dověděl, protože já tam nebyl, já principiálně nechodím do těchto komisí, že jo? Takže oni konstatovali, že to je investice do soukromého zařízení a jsou tomu nějaký důvody, to si můžeme probrat jindy, ale nicméně ta kapacita, která plně nahradí ten nedostatek, tady je s tím, že kolega inženýr Lajn je pověřen vedením výstavby nového pavilonu školky, je to ve fázi projektu, teď se řeší dotace, to vám všechno řekne. Takže jsme jako rada dospěli k názoru, že v tomto případě nevložíme žádnému z rodičů 1200 do ruky, ale nabídneme jim volnou kapacitu. A je potřeba říct, že v průběhu loňského roku to bylo těch 360 nebo bez dvou měsíců ten školní rok, kdy si mohli rodiče dávat svoje připomínky,
Takže za celé působení toho zařízení nemám registrovanou žádnou stížnost Mateje, kde by řekli, no, co to nelíbí z těchto důvodů. Pravidelně jsem se s nimi, přede mnou kolega Čermák, já potom jsem to do něho převzal, když mu opustil zastupitelské místo, tak jsem docházel na pravidelná jednání právě Kubíčka, kde jsme si na ty tři dní schůzky, takzvané, kde jsme si stále o tom povídali a objevila se teda jedna zásadní připomínka, že personál v Kubíčku učitelky nedisponují potřebnou pedagogickou kvalifikací a že si maminky myslí, několik maminek si myslí, že by jejich dítě ten čas, který stáví v tom předškolním zařízení, by mělo právě, by si zasloužili kvalifikované učitelky. Ano, byly uzavřeny smlouvy, takže po vyběhnutí těchto smlouv na nový školní rok jsme okamžitě vyhlásili nové výběrové řízení, ale předtím také bylo výběrové řízení. Takže v tom prvním výběrovém řízení, které bylo, čili před těmi dotazy, jsme získali tyto dvě kantorky a nepřihlásila se žádná z učitelek, která by disponovala středoškolským pedagogickým nebo vyšším pedagogickým, nepřihlásila se. V druhém, vlastně to už bylo letos, jsme toto věděli a už se nám přihlásila pedagožka, která disponuje příslušným vzděláním, je to bakalářka, která má střední pedagogické vzdělání a v bakalářském studiu pokračovala. Takže jsme ji přijali a máme jednu učitelku, která má vzdělání odpovídající či pedagogické vzdělání pro tento stupeň vzdělávání. A ještě jsme měli taky podmínku, a to už v minulém roce, aby obě učitelky, když už teda nemáme kvalifikované, aby zahájily neprodleně studium na příslušných školách. Jedna učitelka začala, a to byla náměstková, druhá řekla, že nezačne, ale je to čistě její rozhodnutí a taky vyšla potom. Takže dneska máme dvě učitelky, z nich jedna má už nyní to uzavřené pedagogické vzdělání a druhá, která studuje, respektive ne studuje, ale nastupuje 1. září, kde to bylo přesně v době, kdy ona nemohla vstoupit do rozjetého školního roku, takže 1. října, opravím se, nastupuje na pediatra, pravděpodobně teď nevím, studovat tuhle záležitost. Takže z tohoto důvodu to teda zvážila a řekla, ne, my nesouhlasíme s tímto návrhem. Vladimír, to bude nějakou doplňovat? No, samozřejmě ještě bych doplnil, že jsme uvažovali, co by mohlo nastát, když je to v tomhle kondicionálu, po odsouhlasení nebo po přijetí tohoto návrhu, v podstatě tam by se o tento příspěvek by se mohlo přihlásit rodiče jakéhokoliv dítěte bez toho, že by vůbec měli zájem do nějaké školky chodit. Ano. Je to tak? Ano. Je to tak. A tak nemáme vůbec představu o tom, kolik takových případů by bylo. To za prvé. A za druhé si myslím, že to není správné, protože ta školka tady, ta kapacita, v podstatě téměř rovnocená mateřské škole, tady jsme ji vybudovali za poměrně značné peníze. A tato dávka v podstatě by byla další sociální dávkou rodičům dětí, kterým možná vůbec do školky chodit nechtějí. To je není to, nemyslím si, že tohle je vůbec možné. Já bych jenom tady vysvětlení, ten návrh je zní tak, že navrhujeme vytvořit fond, ze kterého budou hrazeny příspěvky rodičům dětí, které dosáhly věku 3 let a současně nebyly přijaty do mateřské školy Lepšice nebo nenavštěvují dětský klub Kubíčko. No proč ne? Když je volná kapacita. Proč ne? Protože třeba to dítě tam nechtějí rád z různých důvodů do Kubíčka. Tak ho musí dát tak musí si vybrat něco lepšího. No, a právě pro tyhle no, ale to znám, tak si vyberou to. Právě to připadá, že si nemůžou lidi také vybírat. A říct, zaplaťte to někdo. Když školičce má váčku, když si to vyberou, je to jejich volba. To určitě ano, ale máme tam tu podmínku, že nebyl přijatý do mateřské školy v Lepšicích z důvodu dosažení věku a teda respektive nedostatečné kapacity. Takže oni projevili zájem jít do mateřské školy v Lepšicích, nebyla tam pro ně kapacita a byly odmítnuti.
to, že nechtějí navštěvovat dětský klub Klubíčko, což je alternativa, je myslím si, že v rámci svobodného rozhodování rodičů. A je by to doplněná tím, že existují tady ve třetí nadále paralelně lesní školka, existuje Maváček a v průběhu letošního roku, co já vím, možná toho vzniklo víc, ale to je jenom má informace, vznikla další skupina rodičů, která se zajišťuje předškolní vzdělávání těchto dětí, které se nevešly do mateřské školy, tak vznikla v průběhu tohoto roku, kdy už existuje Klubíčko a kdyby tedy měly být jak se ty nabídky pokrytý, tak vznikla další alternativa. Takhle, já si myslím, že pan Bení říkne, aby se mu to stýděl, ale za sebe, ale já to tak, je to návrh, projednání, řekněte si názor. Já určitě nebudu s tím návrhem bojovat, jakože bych ho chtěl popírat, to není pravda. Takže tak, je to prostě návrh. Jo. Je to návrh a tento návrh ještě bych doplnil, je podpořený tím, že vzešel nejenom jako iniciativa zastupitelů, ale jako iniciativa veřejnosti. A to nejenom teď konc, ale už před těmi několika lety dostali jste dopis na město, kde žádali takovýto příspěvek maminky dětí. Ale to stejně, ještě moment, jo, ještě stejně jako prostě vidíme jako významnou záležitost podporovat třeba házeno, poměrně značnou částku a fotbal. Tak stejně významná skupina je třeba skupina rodičů, ale právě proto jsme hledali v rámci rozumného hospodaření tu možnost, jak jim pomoct. A udělali jsme to zařízení, a ne někde v domě, ale ve škole, za nějakých hygienických a bezpečnostních opatření, protože těžko bychom zajišťovali pro 20 dětí bezpečnost v nějakém baráku, jo, kde prostě jsme vytvořili spoustu opatření. A proto jsme si řekli, že a odhlasovali, že to je prostě vhodné. Ale pokud je tady jiná alternativa, je na stole hlasování. Teďka teda řeknu takové stanovisko, že Rada města své stanovisko v usnesení, které máte v materiálu vyjádřila, proč to nepodporuje. A já to řeknu z jiného skvělu. To dneska hospodaření s veřejnými prostředky, které jsou zastupitelé odpovědní. Když se řešila krize mateřské školy, tak se zvažovaly dvě varianty. Jedna, že dáme 15 nebo 3 tisíce dítěte a starej se. Víme, že ta školička stojí 6, 7, 8, 9 tisíc. To znamená, že ten rodič by musel doplatit dalších třeba 5-6 tisíc, aby se někam a mohl se vybrat samozřejmě. Rada města nebo zastupitelstvo tenkrát dostavilo přesně zvažilo tu daleko dražší variantu pro město a tou je poskytnout maximální komfort v místě bydliště, včetně stravy, včetně odpovídajících prostor a nějakého pedagogického sboru za cenu srovnatelnou, která je v mateřské školce. Samozřejmě byla se ještě chyba, protože se zjistilo, že obědy stojí víc, takže nakonec neplatili ty rodiče 600 Kč jako v mateřské školce, ale ten první platili pouze 200 Kč. Čili jestli se zvolila tato maximálně luxusní a polohou luxusní varianta, tak přece není možné volit dneska ještě variantu druhou. No, ale Míku, já si myslím, že není důvod, aby se tady odůvodňoval rozhodnutí politická robota, rozhodnutí předchozího zastupitelstva. No, já si myslím, že to nás to všichni jedné, nás tady... Já si myslím, že ale to všechno vysvětlo. Tak já si myslím, že to je, jak mi odpovíde někteří, možnost ukončit diskuzi a hlasovat v vašem návrhu. Tady ještě diskuzi. Jestli můžu, pokud je Klubíčko natolik komfortní pro rodiče a děti, kde se bere ta skupina rodičů, co tam ty děti dávat nechtějí? Pane Nehasile, máme na městě, na podatelně, v mailech, dopise, jména, s kým já bych se mohl, nebo rada města kontaktovat, projednat svůj návrh. To říkáte vy, já nepochybuji, že ty rodiče jsou. Já to ale tady. Kde se bere ta skupina? Já nevím, o kterým mluvíte. Co, o kterým mluvím? Ano, tu skupinu, která skupinu nebude dávat děti do Klubíčka, a bude dávat do jiného, zatím nespecifikovaného, ale já to ještě dopovím. Proč jako takhle reaguju? Protože v tuto chvíli máme vybudované Klubíčko za peníze, dáváme tam příspěvek na stranu, přijali jsme učitelky, kterým jsme dali pracovní smlouvy, platíme za ně veškerý náklady. Jo. Takže zpětný chod je pro mě dost obtížně představit. Já si myslím, že se nejedná o zpětný chod. Já si myslím, že třeba já svoje dítě do Klubíčka dávat nebudu. A nemůžu a to prostě
No, a to je vaše svobodné rozhodnutí, říkáte pro sebe a skupinu. Ano. Ta skupina tady asi existuje, sice o ní třeba tolik máme informací, ale to je přece jejich svobodné rozhodnutí. Ano. Jste se rozhodlo naprosto luxusně finančně tuto záležitost vyřešit, jestliže to někdo nechce, tak samozřejmě je to jeho svobodné rozhodnutí. No, tak ale nikdo dobře, já to upřesním, zrovna v mém případě to není tak docela svobodné rozhodnutí, to je jedno, myslím, tam nemůže ze zdravotních důvodů, ale to je jedno. Ale pak jsou lidi, kteří tam nemůžou dát svoje dítě z náboženského přesvědčení kvůli nějaký dětě, kvůli tomu, že prostě chtějí, aby jejich dítě trávilo víc času venku, prostě z nějakého svého přesvědčení. A já si myslím, že tuhle tu skupinu rodičů tím pádem město diskriminuje, pokud části dětí hradí zřízením tady toho klubíčka jako nějakou kapacitu nahrazující školku a potom rodiče, kteří tam z nějakého důvodu dítě dát nemůžou, tak těm řekne, no, vy si trhněte. Takhle to vidím já. Počkejte, vím, že se hlásí pan Menší, když jsme dovolili diskuzi, dovolili o tom Eda, o tom Vladimíru. Já bych chtěl krátkou připomínku, pokud jsme chcete být takový dobrý hospodáři, abyste nepýtovali penězi, když už máte klubíčko, tak v tom případě, pokud máme zbudované klubíčko, tak je asi nesmysl zvětšovat mateřskou školku, protože to jsou výdaje navíc. Ty klubíčko je přeci adekvátní ve školce. My tohleto platíme všechno ze své, ale až budeme mít školku, tak dostáváme na pedagogický provoz 100% nadace. A to je ta největší částka, jak jsem tady odpovídal. Takže, řízeno ideál. Já musím se zeptat pana Nehasila, co myslíte tím náboženským přesvědčením? Nepochopil jsem. No, tak bylo to konstatováno, že někteří rodiče z náboženských důvodů, tak se ptáme, proč, nebo co? Pane Hrvane, to byla nadsázka, aby to dokreslovalo to, že třeba někdo má přesvědčení, že jeho dítě má trávit i víc času venku, to není náboženství toho kápu, ale prostě má takovou představu, že jeho dítě má ten čas trávit nějak smysluplně, má se vzdělávat, má se něco učit. A třeba mu připadá, že v klubíčku takové podmínky nejsou. Je to jako, tím jsem chtěl dokreslit. Já si myslím, že to je jako každýho. Jasná nadsázka, pořádku, ale zase Vladimír a potom vy. No, já jsem chtěl jenom říct jednu věc, že uvědomte si, že tedy ta kapacita je tam vybudována pro 20 dětí. A jak teď to klesá, prostě ta počet narozených dětí, tak prostě tam bude letos 12 dětí nebo 13 dětí, možná tak nějak, ale stále budeme zaměstnávat dvě učitelky, protože s jednou to nelze, jo, a my prostě, kromě toho, že vlastně už teď v tom okamžiku mrháme penězi, jako uvozovka, protože budeme mít kapacitu z jedné třetiny využitou, tak prostě budeme říkat, chceš ty takovouhle jinou školku, nebo eventuálně tohle, já třeba chápu vaši specifickou situaci, ale nemůžeme věci dávat tady vybírat, já nevím, x možností, to je takový podle mě, jak bych se přednost teď vypčit, že se postarali o většinu z těch dětí, který se nevešli, to protože v Praze se nikdo, ve větší městě nikdo s nikým nebaví. V Roztokách ano. Vím, že se hlásí, že já k tomuhle této konkrétní otázce řeknu, že když zde bude nějaký rodič, který bude mít naprosto specifické požadavky, ať s ohledem na zdraví dítěte, nebudu to specifikovat, tak stejně jako v 8 až 10 případech každý rok může si dát takovou žádost na město na příjem nějakého příspěvku. Ten jsme vydávali minimálně v 8 případech každý rok. Nebudu je ty lidi jmenovat. Měli naprosto speciální jaksi potřeby se svými dětmi, ať už to byly zdravotní či jiné, my jsme si všem vyhověli. Ty lidi prostě dostali peníze. A dnes je odnesli 10 tisíc. Protože jsme věděli, že se nachází v takové těžké životní situaci, že musíme pomoct. Dejte si takovou žádost, kdo nebo ať si dá nikoli, my to určitě zvážíme. Pane starosto, já jsem tyhle ty peníze přijal od města, bylo to právě 10 tisíc, žádnou žádost jsem nepodával, to mě překvapilo o to víc, ale to tady nejde, o tom se nebavíme. Bavili jsme se o školce, o klubíčku a... Ale my jsme naše argumenty bohatě řekli.
To bych jenom chtěl opravit. Já si myslím, že já svoje jsem taky řekl. Proto jsem chtěl navrhnout, že váš návrh je legitimní, dejme o něm hlasovat. Já jsem žádný neměl. Já mám technickou, jenom pro pana Nasilaře, podle těch nových pravidel, jak má čistější pravidla Sokol, teď možná nebudete muset dát jinak, kde jsme to nemáli, aby jsme to dali žádosti, takže... Já předpokládám, že bude nějaká výzva, ale... A to se nemáme, to jsou někde vylení žádosti. Aha. Už vás ještě tak upozorujeme, co to je. Tady není usnesení. Tak to ještě skrnula, hlasal jsem se. Ten návrh je jen o tom, že město se rozhodlo vynakládat částku 730 tisíc korun ročně na provoz a na zajištění těch dětí, které se neumístí do mateřské školy. A tenhle ten návrh akorát počítá s tím, že by se tenhle těch 730 tisíc, které jdou na klubíčko, v podstatě navýšily o dalších řádově možná 100 tisíc, protože si myslím, že to ani víc není. I pro ty rodiče, které prostě děti do klubíčka dávat nechtějí a myslím si, že tím bychom umožnili svobodnou volbu a podpořili je částečně v těch nákladech, které mají na ty své děti. Paní kolegyně, zkuste napodmluvat ty děti. Ne, to usnesení nedělá to před sebou. Jako v tom materiálu, teď se vám tady prostě přetiska není usnesení, ale to jsem tam je. Ne, tady je návrh, to je důvodnění, navrhujeme vytvořit kód, ale to, že by po tom posledním usnesení by bylo skutečně potřeba, aby bylo řečeno, že navrhujeme usnesení formulovaný z něčeho jiného, že zastupil to města. Dobře. Zdůvodnění ho máte. Tam je. Já vám to řekl. Takže já to zastupitelé za Lipčické občanské společnosti to navrhují. Doplnit úpravu rozpočtu 3/2015 v kapitole 3 školství. Tak já ho přečtu. Dobře. Zastupitelé za občanství. Počkejte. Tak já to přečtu, jestli můžu. Zkusme tam dát, že zastupitelé města, jo? Aby to paní nesvala. Proto jsem to žádal. Já teda napomluvuju, protože tam chybí části, protože slova. Zastupitelstvo města tímto schvaluje zastupitelstvo města doplňuje úpravu rozpočtu číslo 3/2015 kapitola 3 školství o rozpočtovou položku refundace příspěvky rodičů dětí nemístěných do MŠ ve výši 150 tisíc korun. Vyslechli jsme návrh usnesení, požádám vás o hlasování, kdo je pro přijetí tohoto návrhu. Kdo je proti přijetí tohoto návrhu? Jeden. Dva. Zdržel se paní Bartíková a pan Vůček. Zdržel se. Dva, čtyři, šest. Dalším bodem jednání je úprava rozpočtu města Trojka. Tak já můžu pokračovat, co jsem začal. Úprava rozpočtu číslo 3 se skládá z opatření číslo 26 až 36 a budu teďko, pokud můžu snažit rychle, k jednotlivým opatřením pár slov. Silnice. Navyšuje se o 630 tisíc o 200 tisíc asi na 830 tisíc a z důvodu, že v letošním roce se prokázala vyšší potřeba oprav komunikací. Prostě v prvním poletí jsme hodně opravovali chodníky, takže bychom potřebovali v tom pokračovat. Opatření 27, rozšíření akce družstevní o točnu za 340 tisíc, komunikace k poradnici číslu 8432 o 250 tisíc, letecká vytvoření parkoviče z vegetačních tvárnic za 200 tisíc, chodníků kostela, to je od schodu Český dráhy, je to vyšleno u katolického kostela, od schodu České dráhy až po cestu k ústatku. Je to proto, abychom vlastně tady splnili
ta studie architektonická, jak byla vytvořena, byla tady taky projednávána, počítá s tímto, schodištěm a je to na našem, jestli se dobře informovali, to na našem majetku, na našem pozemku, takže to můžeme udělat, že jo? Takže, nebo, a když to tam u toho prostoru před katolickým kostelem stále čekáme na vyjádření krajského úřadových obolí stále. Číslo 31, základní škola, školní důvod, oprava povrchu. Pozorný pozorovatel se všimnul, že tam provádíme odvlhčení stěn su terénu základní školy. A přitom tedy došlo a dojde ještě k poškození povrchu toho dvora kolem dokola té školy, na toho, který je odhad nákladů 350 tisíc korun. Koupaliště. 100 tisíc, které se tady navrhuje, je za úpravu sportovišť, je to na ten beach volleyball. Strategický plán rozvoje města, druhý částka 300 tisíc se snižuje o 250 tisíc, protože se podařilo ty administrativní záležitosti zadat za 30 tisíc, zbývá tam rezerva 20 tisíc. 40 tisíc. Opatření 34, 17 tisíc, to jsou příspěvky v Přemyslovském středním Čechu. Číslo 35, což oprava střechy a stropu sečátna sboru dobrovolných hasičů Vrtka, 160 tisíc při. Je to na žádost hasičů, prostě se ukazuje, že ten stát už je dále nemocný, proto je potřeba tuto opravu provést. Úprava číslo 25 je v oblasti příjmu a sice přijaté náhrady, to jsme nerozpočtovali, to je takový příjem ad hoc, jsme dostali něco zřejmě peníze 12 tisíc, takže tam rozpočtujeme. Po této podobě úprava se snižuje jako poslední rozpočtový opatření číslo 31, se snižuje rezerva rozpočtu o minus 1 milion 455 tisíc korun. Takže děkuji. Otvírám diskuzi. Já mám jednak procedurální návrh. Tak jako jsme to dělali při dalších rozpočtových úpravách, tak si dovolím navrhnout, abychom hlasovali po jednotlivých úpravách. Protože tím hlasováním a to se potom stírá samozřejmě to, co někteří zastupitelé podpořit chtějí a to, co nechtějí. Takže to je takový procedurální návrh a já potom jenom k té jakých důvodnění těch položek. Já jsem žádala mailem u těch stavebních záležitostí, tady by byly zaslány nějaké podklady. Těm dvěma položkám zaslány byly, máte je všichni, takže za to moc děkuju. Co se týká té části těch 200 tisíc korun na té havarijní opravy, tak to jsou takové, pokud jste si to četli, takové jednotlivé drobnosti typu panu Kubíkovi 11 tisíc, panu Brejchovi 99 tisíc a podobně. Jsou to vlastně tyhle ty dva drobní dodavatelé, které si musou průběžně objednávat, takže v tom součtu to pravděpodobně dává do částku. Takže to si myslím, že je jaksi podrobně vysvětleno, protože bez toho ta částka vlastně byla pro mě úplně imaginární. Pak je tam další rozpočtové opatření, to tam má rada města pod číslem 27, firma IPOS Bohemia. A v té textové části, co jsme dostali, návrh usnesení a původnění, se píše, že je to komunikace družstevní plus točná a na základě skutečně provedených prací. A já jsem tady k tomu dostala z města dodatek, který teda vyjmenovává, že se tam dávají nějaké spusty a potom jenom v obecné rovině vstupy, bourací práce, oprava kanalizačního řadu, stání u kontejneru, zasypání dýmek. A to zřejmě představuje tu částku těch 340 tisíc. Vůbec k tomu není ocenění nějakých položek. To jste si to četli, tak jste to viděli taky. Takže to je pro mě teda část odpovědi, protože 340 tisíc takhle odbíjí. Pokud ten dodatek nemá nějaké položky někde v sobě, tak to nevím, nakolik je to dobře zdokladováno.
K dalším stavebním záležitostem už jsem žádnou písemnou informaci nedala, tak se dovolím poptat na ty jednotlivé věci. Položka 28, komunikace v úvozovce k porodnici, to jasně vím, co je, jenom se zeptám, jestli ta komunikace je v majetku města, nebo země. Je. Úplně celý kostel. Úplně do tohle hora, ale tam to nebude dělat, jenom jako náhrou baráku. Čím tam bude, že to bude dělat, to v majetku města. A je to ty komunikace, která se realizovala ke každům, bude se to odstrání, takový ten typ zámková. Holubická. Jo, jo, jasně, mám pocit. Nějaká zámkovka, něco takového jednoduchého. Zámkovka, zakovat tím, že vidím, zároveň na těch řešíme, my jsme původně to chtěli překlenout asfaltem a kdybychom si tu vodu ještě pustili dolů do toho litového hromu, čili my tím řešíme, proto se to vůbec nalepovalo. Zachování těch vod, tam to velké strážkové vody a tečou tam pro ten barát vždycky, takže je to komunikací splachné nemohli jednou. Čili na to není žádný rozpočet, to je jenom nějaké takové... To bude zase zadání prostě A, K, B, ty blazby, ty přesně, potom, to je vlastně předpokládám úplně ve stejné lokalitě, letecká přihlédnické domy, parkoviště z vegetačních tvářů 200 000 Kč, kde se to má odehrávat. Něco, jak jsou tři přihlédnické domy. Ano, ale kde fakticky? Já to řeknu. Za v části do strany, jak se díváme na porodnici, tak od pana Půdila, nevím, kdo teď vlastně ty poslední byty, jo, tak tam... Zahrádky. Jak jsou ty zahrádky? No, nebude se to týkat zahrády, bude to mezi silnicí, jak říká pan Tarnika, zahrádkama. Lodku dělá. No, jo, čili to, co je trhnuté a částečně to tam bylo kdysi zpevněné pojímání. Tak pan Lodřík řekl, to je kobrce. Takže celá ta tráva úplně celá bude pryč. Zapevně. Ona tam v podstatě je vyježděná. No, částečně. A přijdou tam ty zatravňovačky a teď budou vysypaný nějakým jako štěrkem. Ale to se pasuje variace, samozřejmě budí kůžový tráva nebo ten štěrk. Ale necháme to spíš na těch kůrovců. A to bude nějaká dotazníková akce těm občanům, nebo jak? Já si ptám věci, které lidi můžou říct, jo? To jsou skupiny lidí, s kterými komunikujeme a ty vyjadřují přání těch lidí k tomu. Ty ostatní, a takže ty ostatní... Vy víte, proč tam chodíte, vy to tam znáte. Ne, proto se ptáme, tak to tam právě proto, že tam je narvaných autáků, parkou všelijak a ty lidi nepostále chodí jmenovitě. Jo, prostě vyměnilo Sokor, další, já teď si nespomenu. Takže ty to lidé, a my si říkáme, že v této fázi za 200 000 jim to parkoviště, tak jako v jiných částech, můžeme poskytnout. Čili úplně celý to zelený, co je tam nevčatě, částečně rozježdění, druhé štěrčík a zatrhnout. Je to tak, jak... Může být i tráva, když si některý, za kterýma se komunikuje, no. Nebudou to určitě lidi rozpovědět. Prostě vybudujeme na parkoviště, dohodneme se s lidmi na rozsahu toho, ne, úplně to bude, kde bude zelený prostor, to je teď tu chvíli, celý je to spočítaný, ty metry čtvereční na 200 tisíc. Jo, fajn, jenom mi řekněte, jak bude probíhat ta dohoda, protože pak mě tam všichni budou chytat, jak to, že já zastupitel o tom nevím, tak abych aspoň věděla, kdo se bude chytat. Se ostavíme vždycky třeba ty samozpráv, aby Tichánková, no, oni to nejsou moc samozprávy, to jsou podíloví vlastníci, to tak jenom někdo vystupuje. Já teda doporučuji, aby potom nevznikly nějaký zbytečný věci, není nic jednoduššího, než těm lidem hodit do schránky nějaký dotaz. Jestli bych mohla poprosit, tak to zúřadovat. Těch lidí tam není moc, tam je v jednom čísle, tak Petlicnem je 6 bytů, 6x6 je 36, malých papírků, čehokoliv. Prosím, aby byli ti lidé osloveni, protože tam bude zbouření asi. Je tam vlastně vymýšlení nějakou petici, nebo že tý podepsali, tam se dělou různé věci. Takže proto na to... S tím není žádný problém, určitě to vydělám. Pane Pení, jestli mohu poprosit i do zápisu to vtělit, že to je oslovení, když jsem viděl. Je rok, dva roky už na hledá, když jsme to udělali. Jo, to je to, samozřejmě, jak si řeknu, mě to úplně. Ale aby si neřekl jeden ze šesti, jo. To je jeden podílový spoluvlastník ten člověk vždycky a není z moc jich žádným jednáním, tam nic takového to není. Všichni se kouknete na výpis, katastru mají šestiny ty lidé, jo. Takže by to tam mohlo dřevěčně dělat mezi nimi nějakou nepříjemnost, kterou by bylo. Tak, pak jsem se ještě chtěla zeptat. Tak jak říkal pan inženýr Urbánek, položka školní dvůr, rozpočtové opatření číslo 31. K tomu je něco nějak projektováno, nebo jaké to tam je? Ta oprava toho povrchu. Prostě ta oprava povrchu, oprava povrchu, není k tomu zpracována žádná. A víš se třeba, čeho bude? Tak jedná se o
se bych teď mluvil za stavařeva, ale teď spíš přemýkám. Je to škod, ty jsi zamešlený, ale školní vůr, kde, jak bude vypadat ten prava pohledu, tak než odpovíš ty, ale odpovím, že vzhledem k tomu, že tento prostor je uzavřen ze strany ulice Pátého Kutla a otevřen z ulice Kutla, a že se předpokládá zajíždění určité techniky ze strany ulice Libušiny, pak únosnost této komunikace a její pocit a její vrstvy budou dány. Čili v tomto případě se jedná asi zhruba 40 cm pocipu, makaremou, štěrku nějaké děti. Na to bude udělaná daná vrsta a já teď nevím ještě v tuhle chvíli, jestli se bude jednat o asfaltový povrch, nebo jestli se bude jednat o nějaký nakupovný zážby, ale vzhledem k tomu, že tam budou možná zajíždět stěhovací auto, někdy takový proto dopravě ty bez. Čili se to týká pouze toho dvora, nikoli toho hřiště? Ne, to se netýká hřiště. Opravdu jenom ten dvor, no. Jo, děkuji. Ono ještě, abyste věděli, kdo tam chodíte, tam je to velmi nešťastně za všech zastupitelstv, co někdo dodělával. Takže kousek je dnažby, kousek je beton, některé vrsty betonu jsou mimo úroveň, takže jsou tam stůčky. A takže se zhodlá to obtěžit, srovnat, pocipat, budovat kolik. A já mám jenom teda připomínku ještě, nebo upřesnění, jestli jsem to nepřeslechla, ten strategický plán města bude teda stát kolik 50 40 tisíc. Stá, ale jako v tom rozpočtu, že bude 50. Bude 50, že jsme to si objednat. No, pan Hůk pracuje od rána do večera a jako už to je to tak asi 20 hodin. Já bych ještě řekl, pane tajemníku, že možná paní Černíko za váš dotaz jsem vděčný, protože já vidím, že je to opravdu knop. Jo. Já bych docela uvítal, ať jsme o tom nikdy nemluvili, tímto se omlouval, kdyby tam nějaká rezerva byla, jo, aby to bylo nějaká rezerva třeba 10 tisíc, 20 tisíc, jo, nevím. Jo, je tam 10, jestli myslíte, že by tam mělo být 20 rezerva, já určitě pro to ruku zvednu. Já bych ráda k této položce právě postatovala, že mi přijde předčasné tuto položku snižovat. Proto jsem chtěla předřadit ten bod pracovní skupiny ke strategickému plánu, abychom se vyjasnili, co všechno ještě je potřeba ke strategickému plánu vymořit, zastavit, projednat. Navrhuji, abychom tento bod zrušili a ponechali vůli na to, abychom se tím zabývali na konci roku, protože doposud nebylo zastupitelstvo seznámeno s žádným, oficiálně žádným výstupem, který by se týkal strategického plánu. Takže nemůžeme teďka snižovat částku o 250 tisíc. Nic nás netlačí k tomu. Nemáme tady žádnou před sebou investici, která by potřebovala nutně nájem 250 tisíc. Takže navrhuji tento bod rušit, ponechat původní částku 300 tisíc a bavit se o tomto eventuálním snížení až poté, co budeme mít před sebou finální dokument projednaný, se kterým bude zastupitelstvo souhlasit. A pak je relevantní se bavit o tom, jestli se položka má snižovat nebo ne, jestli prostě je vyčerpaná nebo není. Já to považuji za správný názor. Jo, já to považuji. Ale jinak to všechno zůstává teda v původní podobě. Jo, ale máme tady stále protinávrh, oni na něj se nezapomněli. K tomu se dostaneme, vy jste říkala, vím o tom, vím o tom. Dřív jsme to nebývali jako protinávrh, ale jako takové nějaké technické nebo procedurální. Jestliže to je procedurální nebo návrh, abych věděl, co mám dělat. Je to o proceduře hlasování. Takže je to protinávrh o proceduře hlasování. Ano, není nic faktického, že číslo X má být. Já nevím, jestli mám nebo nemám, zase, prostě. Ještě dotaz, já bych se ráda zeptala na položku chodník u kostela od spodu ČD až po cestu ústavku, částce 100 tisíc.
co navazuje nebo vychází z té architektonické zimy, předpokládám. Ale ráda bych se zeptala, já jsem vás poslouchala, pane Urbánku, ale já bych se přesto ráda zeptala, v jaké podobě ten chodník bude udělán, jestli to bude opravdu podle té studie, z toho povrchu, který je v té studii uveden, nebo jestli počítáte s jiným povrchem, s nějakou úpravou. Podle architektonické studie inženýra Řídy se společnosti bytového nevěří. Prostě podle té architektonické studie. Jako já bych si nedovolil nic dalekovat pro ní můj opor, že jo. Žulový kostky jsou před ten vstup, ten chodník je podle mě řešen možná nějak něčeho jiného. Je to jakoby řešen nějakýma takovýma jakoby schodama. Takový schodiště, takový krásný schodiště. Tam se i v návaznosti na to, že jsme tady projednávali náplavku, měl by to být jeden z přístupů náplavku, tak jestli se to uvažovalo, projednávalo se zpracovatelem náplavky, nebo potenciálním zpracovatelem náplavky. Tak, jednali jsme s panem Bukmanem, osobně jsem s tím jednal. A jednalo se v souvislosti, kdy jsme si řekli, že projekt náplavky musí mít několik dalších přístupů. Od dola, od Lipčic s tím vedle laváčky přístupem. Další přístup bude tím schodištěm, o kterým se bavíme. Další přístup bude projednáno i s panem Kosíkem přes šroubárnu, aby jsme se dostali do jiných partí, které vzniknou šroubárně a budou mít jistou návaznost na náplavku, na to na dvě zařízení. A dále jsme hovořili o tom, že další, jeden z posledních přístupů na náplavku bude od Lety s tím, že by nám eventuálně pan inženýr Kosík, nebo když to řekl přesně pan Waldfogel, jeho majitel šroubárny, že nám převede bezúplatně některé pozemky, některé úplatně, o kterých se zatím nebavíme, aby jsme se dostali, aby jsme jednak náplavku propojili s Letkama, s fotbalovým areálem, ale současně tam byl přístup. Takže jednali jsme o to. Ale jestli pan architekt ví přesně z jakého materiálu bude to spíše, o tom jsme nejednali. Nejednali jsme o tom, že to budou tímto materiálu. Jednali jsme o tomto přístupu. Já se ptám, jenom by to vysvětlila, protože v rámci těch připomínek, které chodily tady ateliéru nebo na město, byla jedna z těch připomínek, se týkala i tohoto přístupu. Tak právě proto se ptám, z jakého materiálu to bude řešeno, jak to bude řešeno. Pokud je odpověď, že to bude podle studie, tak to podle studie, jo. Ja. Tak kdybyste mě zavolali, abych se šel podívat, nebo to tam někde ne, najdu, ale se, podle studie budu se snažit, nic jiného nepočnu. A druhý dotaz ještě na položku družstevní. Jenom ověřit si, máme tady výdaj za 2 miliony, který se navyšuje o 340 tisíc. Byla na tu akci zpracována projektová dokumentace, nebo jste dělala bez dokumentace? Nebyla na to zpracována projektová dokumentace. Jenom bych ráda, aby tady zastupitelstvo, včetně rady, zvážilo, že jde o výdaj, a teď máme výdaj přesně 2 miliony 340 tisíc, zpracovaný bez projektové dokumentace, bavili jsme před dlouhá diskuze o hladině náplavky, kde podrobný položkový rozpočet. Srovnejte se takovéto výdaje, myslím si, že pokud by byla zpracována projektová dokumentace i na tuto akci, věděli bychom dopředu, jaký by byl pravděpodobný rozpočet, mohli bychom vyvázat po projektantově, pokud by tam došlo k nějakým navýšením zbytečným. Ne, myslím, že tomu tak není, protože ty více práce, kromě teda navýšení té točny, se všechny skládaly ve skrytých varách původních konstrukcí, které se objevily až když do toho firma, pokud to projektantně zjistil. Že kanály v podstatě nejsou kanály, jak asi toho základu. Já nebudu jakoby spekulovat o tom, co by ten projektant zjistil nebo nezjistil. Tam byla kanalizace, která tam si vedla, když to i hasiči protahovali, aby jsme neměli více práce, jak nám to hasiči protahovali, že to nebude do první kontakt. Je to možné, nicméně se domnívá, že město by v případě, že vynakládá takovéto částky na rekonstrukce komunikací, mělo oslovit projektanta, a který by se měl zabývat. Připadáme to hospodárně. Zaplatili bychom na úsporu projektanta. Ano, 10 tisíc nebo 15, to platilo 340. My jsme nedělali komunikaci, že jsme dělali opravdu. Dobře,
se neprojektuje. Ono i na opravě je samozřejmě užitečné, pokud se chce postupovat transparentně, si vyžádat toho odborníka, aby to byl opravdu člověk z oboru silničního stavitel zvětšení, protože v tom je to záruka. A opravdu i ten položkový rozhod, že té opravy nebude stát ani 15 000, bude stát třeba 5. A jsou to v každém případě ušetřené prostředky a pak mi nikdo nepodepsal tenhle ten dodatek, kde vůbec nejsou ty vpusti, vůbec nic tam není kvantifikovaného, tam je prostě vyšitá částka 340 000. No, ale nejsou součástí toho dodatku, takže pro mě jako pro zastupitele to podloženo není, to je jasné. Kdyby k tomu byly přiloženy, tak by to bylo jasné, že jsou nejsou. Je to opravdu o hospodárné vynakládání svěřených prostředků. Svěřených. To se dozvá s milionů, tak nikdo bez mrknutí oka. A nebo 12 do kulturáky. Nebo. A jedin, co byste měli? Kilometr komunikace, kterým se mě zase u nás měl. Přátelé, vrátíme se tuto pozdní hodinu. Ukončím vaše diskuze, napomínám, a poprosím vás k úpravě rozpočtu. Máte další návrhy? Pokud tomu tak není, já bych nechal hlasovat o protinávrhu. My jsme předložili, rada města předložila návrh úprava rozpočtu, představili, že se bude hlasovat en bloc. A paní inženýrka Chotová navrhuje, aby se hlasovalo o jednotlivých položkách. Kdo je pro přijetí? Tak mohu ještě jako navrhovatel doplnit, není to poprvé, není to žádná novinka a dříve jste s tím souhlasili, jenom minulé zastupitelstvo, vycházeli jsme z toho. Ale velmi často jsme hlasovali po jednotlivých položkách, není to nic nového samozřejmě. 9 zastupitelství odsouhlasí to ne. Kdo je pro přijetí návrhu inženýrky Chotové? Já se ještě jenom zeptám, vy jste tam hovořil o tom strategickém plánu a o nějaké úpravě, došlo k nějaké úpravě? Já ještě, ano, máte pravdu, musím říct. Teď zatím bylo schválené, k tomu se dostanu. Takže ty návrhy byly 4, kdo je pro přijetí na 4? Já jsem samozřejmě také pro. Takže 5, kdo je proti? Kdo se zdržel? 9. Tak, a navrhuji tedy, aby bylo odhlasováno usnesení přednesené s tím, že v položce strategický plán ponecháme původní částku. Teď se zeptám, není to projednáno? Souhlasili byste s tím? Souhlasíte. Takže už bych to neopakoval, nebo já to teda zúraznu pro jistotu. Usnesení. Takže se návrhovou komisi, že by tam to usnesení to dopisalo. Určitě paní, že mě toho tam má hodně vidět, že o to bude nejlepší. A bude toto usnesení znít, usnesení číslo 6 z tohoto jednání zastupitelstva. To bude pětla. Tak v tom případě pětla. Ne, ty bude zůstávají stejně, to je jistné schválo. Zůstává právě. Usnesení 6.5.2015 zní. Zastupitelstvo města schvaluje úpravu rozpočtu 3/2015 města Lipčice nad Vltavou, rozpočtové opatření 25/2015 až 36/2015, celkový výdej ve výši 51 krok s výjimkou bodu. Ne, opatření číslo 33/15. To se ruší. Takže přepočtěte ty. On na to komise. Tam bude to minus, bude to minus, bude nižší. Bude to 51 206 400 minus 1 105. Ale poprosím na obou komisi, aby to prosím vás. Zapsala, že opatření musíte přesunout. To stačí. Tak, a kdo je pro přijetí tohoto návrhu usnesení? 9. Kdo je proti? Kdo se zdržel?